Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tohle je můj historicky první komentovaný replay s webkou, protože jsem se řekl, že proč ne? Protože stejně na streamech jako mám webku 247, takže jako je to úplně asi jedno. Dneska to bude komentovaný replay se T22 Medium. Vy co chodíte ke mně na streamy, tak pravděpodobně víte, že jsem docela straglil s bedničkama. Padl, padl na 25. bednu, Uh, úplně na konci tohohle videa uvidíte, uvidíte klip z Kakubova streamu, kdy uprostřed turnaje, když nám chyběla 1 22 do kompletního setupu 20 dvojek, tak jsem z Hecu koupil dalších 11 beden, dohromady teda 25 a no já vám nebudu spojil a podívejte se pak na ten klip sami, bylo to zajímavý. Uh, a tohle to máme 29. bitva s tímhletím tankem, takže hnedka takhle rychle se povedla dobrá bitva, což je fajn, protože ten tank je jako naprosto balancovaný, já si myslím, že mít tank, který když se posadí do reverzního sidescrapu, tak vo, jako nejde probít. A je to prostě strašná prdel s tím farmitem public a ta bitva je úplně ukázkovým příkladem. Bude to docela pěkný damage, uh, bude to takovej docela lazy průběh, takže nečekejte od toho nějakou kulervoucí 1v7 hru. Spíš to berte tak jako takovou mini recenzi té 22, já vám přitom budu třeba říkat jako: čím je ten tank tak strašně dobrý. A uvidíte prostě, jak se s tímhletím tankem dá farmit public. Když prostě potkáte loupáky, který absolutně netuší, jak ten armor toho tanku funguje. Takže já si myslím, že se můžeme prostě do toho. Je to, je, je to perla dynastie 4 desítky na každý straně, což je normální. A oni mají dvě stovky. <laughs> mít, mít takhle prostě heviny v týmu, jinak tady jsem se rozhodl jet do města, protože tenhle tank má jenom 5 stupňů deprese a mně se ho zatím nedařilo hrát v tom parku tak jsem si řekl, že tady pojedu holdit tady tu midovou uličku uvidíte mít takhle dvě, dvě hodně, hodně HPčkový heviny znamená, že tam máte prostě hodně hápeček který můžete sfarmit dvě stovky jsou bez... Bez 170-6000 HP Takže... No Uvidíte uh, Vozím na tom tanku kalibrovky Já vám potom klidně ukážu Jinak tadyhle Ta s ten snapshot na tu prdel To jsem jako absolutně nepochopil Ta 121 mě tady už probila Fair enough A tadyhle právě ten tank nemá přes Ten zadek Až se odzumuju já vám to můžu zkusit ukázat Ne to je jedno, uh, ten motor prostě neumožňuje sklopit to dělo. Takhle to bude vidět, že prostě když to dělo dáte dozadu, tak nesklopíte. Což uh, při tom reverzním setscrapování, což je jedna ze jako, základních a zásadních taktik, který potřebujete s tím stranem hrát, abyste to hráli efektivně a dokázali využít to, že v podstatě dokážete zavřít celý flank, právě u mě treverně sidescapovat. Tamhle vidím, že mají ty terečka, tu tortoise od Saru Loklí za tou pagodou, jakoby u Bčka, když si to představíte v nadvládě tu mapu. A já si, se, jsem tady docela byl jako greedy, nebo ne greedy, ale agresivní, nevím teďka, kde jsou ty dvě stovky, mohly by mě teďka píknout na záda, jak tady prostě jako tortoiseové, no. A tady přijde, <laughs> ta tahle ta pozice, jo, tahle ta pozice je svinstvo, je, svinstvo jako prase. Protože vy se tady postavíte za tu tramvaj do reverzního sidescrapu, vidíte, že mi už to eklo mm, bounce low. Nakoukejte tady na damage a bounce metr, obě hodnoty budou pak docela vysoký. A tak tady teďka budu, Zapasem adro a budu tady teďka se sekát ty stovky. Uh, <laughs> není nic jednoduššího. Tím, že tam mám kalibrovky, já je tam vozím schválně, protože za prvý se hraje 22 hodně v turnajích, tak to nemusím furt přehazovat, ale tohle to 20, vidíte, další bounce za 640, děkujeme. 22 není prostě klasický metko. 22 vidíte, že dokáže 1v2 zavřít dvě stovky A proto tam mám kalibrovky, protože prostě, když je potřeba faceovat heviny, já potřebuji probíjet. Sice pak trošku trpím na, na DPMko, ale furt ten tank má z 3300, 3400, 5, 5-8 reload, prostě, to není zase tak strašný. Tady jsem se našel pozici mezi těma tramvajema, chudák, chudák e s vůbec nevěděl. Hodím se tady na reverzní sidescrap úplně klasicky, on mysnul, takže já tu mám zadarmo rány. Uh, zatím mám dan damage counter 2900 damage, mají nažil ještě pět tanků, tady jsem nemohl najít se uh, tady se ještě stihnu zmlsat to Ekilčo, který byl absolutně smutný. A uh, mají ještě plnou 9.5, tady mají Death Staru, která právě vystřelí. Takže tady vykřičníček. No a já se teďka hodím, myslím, ne, já zabiju Death Staru, no jo, nabiju se Adro. A zabiju Death Staru. Tadyhle bude hezký hit na, na tu, tortoizu. A teďka vidím, že nám jede na zádech 121. Uh, rána zápal za 425, moc krásný. A teďka já vím, že jinak pay to win noob T22, no. Já to zastavím. Já uznávám, že jsem do toho tanku dal 40 000 goldů. A že ten tank je svým způsobem pay-to-win. Ale když tu možnost prostě mám a mám všechny desítky a v týře už nemám co dělat. Vy co chodíte sami na streamy, tak to jako víte, že prostě častokrát už nemám co hrát tak mít každý nový tank je pro mě jako content maker hrozně jako důležitý a 22 je fakt jako nesmysl. Eee, najíždím si tady na 1v1 na 121, která měla značně víc HPček, ten týpek absolutně netuší. Eee, mám tady do něj farmu úplně zadarmo. Já si myslím, že mě teďka, jo, teďka mě teda probil. Dal mi teda vykřižní 525, což se mi úplně nehodí do krámu. Protože teďka vidím, že mám 5900 a ještě mají plnou T95, která je prostě z nějakého důvodu ještě plná. A tím, že jsem dostal teďka tu ránu, tak se už nemůžu nechat trefit od té 9.5. Proto já tady opatrně na reverse side pikuju. protože na, reverseně na reverse ta 9.5 prostě neprobije, pokud to nějak ne, No a tady vidím, že je 9.5. Já se otočím a tady teda ta rána bohužel nepromění. 2340 na cinkáno. A tady si prostě nabiju hýty a hodím se zpátky do toho reverzu, protože týpek už jako nebude couvat a budu si ho tady mlátit. Takže teď mě je, bouncnu ještě, další rána a bohužel víc se nestihl. Takže na damage counteru 6743 damage, 2980 nabouncováno, ale byl tam ten zápal na, byl tam ten zápal na tu 121. Takže nakonec, uh, 29. bitvu, 7061 damage, Mk high caliber spojenec, uh, průzkumník, ostrostřelec, protože umím střílet, 1720 base expu, to už na Mendo stačí a já asi nemám jako víc k tomu, jako sami jste viděli, co ten tank jako dokáže, uh, 27 ran vystřeleno, 26 uh, probito, 25 ne, 27 vystřeleno, 26 trefeno, 25 proběto, takže dobrá efektivka střelby, nic moc spot, ale... To já asi nevím, co vám víc říct k této bitvě. já vám ještě můžu v rychlosti ukázat vybavení na tom tanku. takhle můžete si to pozastavit, udělat screenshot, takhle vozem vybavko. Munici. Zásoby, protože ten tank dostává docela hodně munici a od té doby, co jsem si tam tohle dal, tak jsem jí nedostal ani jednou. A klasický spotřebáky. Tak, uh, já vám teda ještě pustím ten klip z toho Kubova streamu, kde mi ten tank padl, uh, koukejte sami. Ne, pětáčko, pětáčko. No šup, no šup a šestnáctka, no nazdar, šestnáctka. No. no šup, jedem.

No, takže jste to viděli, uh, uprostřed turnaje uh, měl jsem jenom 40 vteřin na to ten tank vybavit a byla další turnajová bitva. Takže docela laky z poslední bedničky. Já si myslím, že to bylo docela hyplý. Byl to fajn moment tohleto z toho streamu. Uh, takže jo, uh, to by bylo teda k tomhle videu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete určitě ohnutit lajkem uh, dole v popisu. Videa je odkaz na kanál, kde pravidelně streamuju, tak určitě můžete dojít pokecat a Dát follow, ať nepřijdete do další stream, a tak znáte to. Dobrý. Hele, děkuju. mějte se, a zatím, ahoj.